Asi sa zhodneme, že na trhu nie je veľa produktov, z ktorých môžu mať rovnaký úžitok bábätka, deti, dospelí aj seniori. To asi ne. Nicméně pro tyhle ortopedické podložky Mufik to zcela jistě platí. Ale nie sú to len také hociaké ortopedické podložky. Tedy ne. Tyhle totiž vyrábí zlaté české ručičky spod jeseníku, a to pomocí 3D skenování skutečných přírodních předmětů, jako třeba kamínku, šišek, větviček a podobných věcí. Umožní vám tak dokonale nasimulovat chůzi po různých přírodních površích, aniž byste museli vytáhnout paty z domova. Teda pobyt vonku je zdravý a určite vám ho odporúčame. Akurát pohybovať sa s bosými nohami po prírodných povrchoch môže byť niekedy trochu komplikovanejšie. Podložky Mufik vám teda v pohodlí domova pomôžu dosiahnuť zdravší vývoj chodidiel, no okrem toho posilňujú hlboké stabilizačné svalstvo, čím prispievajú k správnemu držaniu tela a podieľajú sa aj na prevencii krčových žíl. Podložky se vyrábějí ve tvrdé a měkké variantě, přičemž každá varianta má jiné určení. Zjednodušeně řečeno, tvrdé podložky masírují a posilují a měkké uvolňují. Nejčastěji se prodávají v setech po 8 kusech v kombinaci měkkých a tvrdých, takže v jednom balení získáte to nejlepší z obou světů a podložky můžete během chůze jednoduše střídat. Áno, podložky si môžete rozostaviť treba z kúpeľní, kde nájdu svoje uplatnenie napríklad pri umývaní zubov, alebo ich môžete cielene umiestniť do detskej izbičky, kde svojimi pestrými farbami a štruktúrou prirodzene lákajú deti, ktoré si tak úplne nenútene posilňujú chodidla, nohy a iné časti tela, zatiaľ čo sa hrajú. A co ta vhodnost pro všechny věkové kategorie? U malých dětí je klíčový právě ten správný vývoj chodidel, dospělí zcela jistě využijí možnost posílení středu těla a pro starší věkové kategorie je na místě zas prevence trombóz a křečových žil. A to všechno tyhle podložky zvládají. Jak jsem již řekla, vyrobený jsou v České republice, splňují přísnou normu EN 71 a každá podložka Mufik prochází přísným procesem vývoje ve spolupráci s fyzioterapeuty a pohybovými specialisty tak, aby měla svůj ortopedický smysl a aby každý set byl přizpůsoben pro určitou věkovou skupinu nebo určitému ortopedickému problému. Pokiaľ neviete, ktorú sadu podložiek si vybrať, obráťte sa na zákaznícku podporu, kde vám telefonicky alebo e-mailom ochotne poradia a pomôžu vám vybrať ten správny set pre vaše potreby. Podložky Mufik tedy využije opravdu celá rodina a rozhodně nezůstanou odložené někde na půdě v krabici. Pokud vám tedy záleží na vašem zdraví a na zdraví vašeho dítěte, určitě s nima neuděláte chybu. My vám děkujeme za pozornost a těšíme se na vás zase někdy příště. Ahoj! Ahoj! Modrý koník. Skutoční ľudia, skutočný život, reálne skúsenosti.